Aj dnes sú tu 4 svadby, priatelia. Pozývame vás nielen na oslavy novomanželov, ale aj do skutočnej súťaže o to, ktorá svadba bude tá naj. 4 skutočné nevesty, 4 rozdielne svadby a len jedna výhra. Svadobná cesta snov. Čo sa stane, ak 4 ženy súhlasia s tým, že každá posúdi svadbu ostatných? Nikdy predtým sa nestretli. Majú rozdielny vkus, predstavy, výzor, ale jedno spoločné. Každá chce byť tou naj. Vítajte v programe, kde je svadba skutočnou súťažou. Aj dnes vám predstavíme jednu z neviest a jej svadbu. Zvyšné 3 dievčatá budú hodnotiť obrad, svadobné menu, celkový dojem zo svadby a pochopiteľne svadobné šaty. V napínavom piatkovom finále sa dozvieme, ktorá svadba bola najlepšia a ktorý pár získa vytúženú svadobnú cestu snov. Nenechajte sa ničím rušiť, priatelia, 4 svadby sa práve začínajú. Nechce se mít. Dobrý den, zdravíčko. No tak jako příjemný to nebylo, že jo? Člověk se tady hodinu snaží nějak, aby trošku vypadala, potom zmokne jak slepice. Dajte mi svoje rodičovské požehnanie. To je jak na pohrebě. Ďakujem. Maso je málo slané. To maso nemá chuť. Mne to tady prípada, jak by mi to tam niekto naplul. Toto je suché, toto nelúbim, toto je zas mokré, no. Toto keď zím, tak do rána môžem piť. Ani sa neožerem. Není kajci, no. Tak a to zec? Ja už to nechcem, ty si tam dáva sliny. Včera sme končili mimoriadne veselo na východnom Slovensku a dnes sa presúvame na Záhorie. Anička už nie je slečnou, ale musíte ju oslovovať pani. Svoju svadbu má za sebou a dokonca bude už len hodnotiť. Ja osobne si neviem predstaviť nejakú takú netradičnú svadbu niekde na diskotéke alebo na záhrade. Ty si nikdy netúžila po romantike pod holým nebom? To neveríme. Už len z toho hľadiska, čo sa týka počtu hostí a neviem, ako by to vyzeralo, takže určite nie. Jaj, no pre 300 hostí, to by museli byť partystany z ministerstva obrany. Možno v porovnaní s nejakými inými dedinami alebo okresmi je to úplne niečo iné, no. Ale aspoň sa líšime tým počtom hostí. Nevím si predstaviť neviestu, ktorú má 300 hostí proste, ktorú polovička určite nepozná. Za to ľudku spoznáte okamžite, ako vojde do miestnosti. A jej súperky sú z toho, mierne povedané, v rozpakoch. Ja som taký typ ženy, že proste co na srdci, to na jazyku. Myslím si z mojej strany, že by to neviesty mohli aj zvládnuť. A keď to nezvládnu, no, bohužel. Tí, čo to nezvládnu, majú u ľudky smolu. Ale ani ona nie je zas rebelkou úplne vo všetkom. Tak ja budem mít bílé šaty až po zem. Vrch bude uší, od pasu mi půjdu trošku do šírky. V životě bych si na sebe nechtěla dát takovou tu šlehačku od zhora až dolů. To, takový ty dortíky, to ne teda. A pritom prehnanú romantiku by typovalo možno veľa ľudí práve Pavlíne, ktorá sa však okrem radníc vyhýba aj iným tradičným svadobným destináciám. Svatba v kostele to není, že by se nám nelíbila, ale vzhledem k tomu, že nejsme věřící, tak to nejde. Kedy si snívala o svadbe na pláži, ale predsa len nakoniec bolo dostupnejšie pohodlíčko bližšie ich hlavy a svadba vyhovujúca rozpočtu novomanželov. Já ráda někde venku, prostě u nějakého altánku. Tak to je moje sněná svatba. Přece jenom venku, je tam problém s tím zdobením, i když někdy ty altány dobrý, ale nemá to pro mě takovou slavnostní atmosféru. Slávnostná atmosféra, obrad na radnici a svadba na zámku. To sú predstavy o českej klasike poslednej nevesty Kristýny a vôbec sa nimi netají. Práve naopak. Já strašně ráda jsem, když někam vejdu. A jako dýchne na mě taková ta opravdu atmosféra, takový ty vznešený svatby. No, to znie zatiaľ mimoriadne lákavo, že by sme sa vo štvrtok dočkali naozaj rozprávkovej zámockej svadby? Moje svatba by měla být velká, doufám, že bude velká, pokud všichni přijdou. My tam budeme určite.
A 3 Kristínine súperky tiež, na čele s Aničkou, ktorá si svoju klasickú dedinskú svadbu za 8 000 eur odbila ako prvá. Dnes ju bude nasledovať Ľudka. Pozvala svoje súperky na ranč a tiež dúfa, že 6500 eurová svadba sa im bude mimoriadne páčiť. Relatívne najviac na svadobnú cestu ostane Pavlíne, ktorá na svoju garden party minula len 3200 eur. V prípade výhry by bola teda v zisku 300 eur. No a spomínaná svadba na zámku v podaní Kristíny sa v budúcom rodinnom rozpočte prejavila sumou 4100 eur. Medzi nami je rozdiel 10 rokov. Ale vôbec mi to ako nevadí. Tam, kde má byť funkčný, funguje furt. Chudák. To bylo opravdu takový chaoticky. Nejde, nesmím to také robiť. Mně úplně skvěle. Asi si dáme na svatbu taky borovičku. Vôňa spáleného benzínu, rýchla jazda a vietor vo vlasoch. Bodaj by sa nenechala Ľudka zbaliť svojim nastávajúcim. Tak s Jurajem sa poznám už od 16 mojich rokov. Som pracovala v bufete na šutrovni a Juraj s kamarátmi tam chodievali na pivo. První to bola taká kamarátka. Iba kamarátka. Ale Juraj, to hovorí predsa každý. Ľudka, povedz, ako to bolo? Ja som ho bral ja kamaráda, mne sa vlastne moc nepáčil, no. Keď sme sa kamarádili zo pár rokov, tak potom sa zalúbili do seba. Oboj strane. No medzi nami je rozdiel 10 rokov. Ale vôbec mi to ako nevadí. Tam, kde má byť funkčný, funguje furt. To myslíš ako v garáži, alebo v kuchyni, alebo len tak zo zotrvačnosti? S Jurajem sme už 8 rokov spolu. Máme 2 krásne deti, sme šťastná rodinka, úžasných. Tak Juraj mi leze niekedy na nervy, že si nevie ovládnuť ten svoj porádek, ktorý by si miel robiť. Není to tak. Je to tak. Iba vykríka. Vykríka, keď aj není treba. Keď náhodou si zeberiem za ženu, tak už s tým musí skončiť. No, máš najvyšší čas rozmyslieť si to. Alebo si už dal chlapské slovo? Ja som Ľudku požiadal o ruku, tež to bolo rýchle, spontánne, bez rozmyslení. V deň ich narodení som mi kúpil prstienok zásnubný a deti gratulovali, ja som si klakol, vytáhel prstienok a už byli slzy. Romantika. A zajtra budú tiež slzy? Či ako? Že náš svadebný deň bude asi jak bežný deň, vlastne, že sa vedľa sebe človek zobudzí, sa tak mykneme a že tak už by sme sa mieli oblejkať, lebo ideme sa brať. Tak či vyhrám, akože mi to trošku jedno je. Ja by som chcela akože velice vyhrať. By sme išli vlastne s celou rodinou, tým, že máme aj tie 2 deti, na krásny svadobný výlet. Ľudkin svadobný výlet sa začne možno, že už tu, na ranči. Na ranči svadbu som si vybral proto, že tu je strašne krásne prostredí. Keď sem dojdem, sa tu úplne dobre cítim. Tak to bude asi taká normálna taká reštaurácia alebo nejaká jedáleň. No takže kúkneme, jak mi to bude vypadať zajtra. Dievčence šikovné. No, Broňa, toto je hlavný stôl, že? A koľko nás tam bude? Kde budem sedieť se ženíchem? Můžeš v středě sedět. A to jde tady? Tu je střed. Ona podle mě bude Luďka docela dominantní člověk, jo. Takovej ten, co si doma řekne a takhle to prostě bude. Ja nevím, mám sem posaziť aj deci? Medzi nás nejak? Či mám ich dať extra? No počkaj, a to bude muž, jeho rodičia? No, krstní nejsú žádný, oni že nejsú. Krstní nejsú. My 2, babínka. Filová a hento necháme, ja som zavolala aj pána farára k obiedu. U nás sa to tak robí, tak keď dojdu, keď nedojdu. Když se jí něco nebude líbit, tak to ona řekne, že jo. Zase by byla sama proti sobě, kdyby to neřekla, jo. Ale ja som to takto chcela, že nemôžeme to spraviť, že moja rodina, tvoja rodina, protože nich je málučko a nás je strašne moc mladých. Chce to mít perfektní, že jo. Ona chce vyhrát prostě, to je evidentní. To menšie by mohlo ísť na ten oblúk. Alebo obidve budú tuto vysieť, vieš, tak nejako. No to uvidíme, keď to donese.
Ale však jedno je krajší, to je také jednoduchší. Tak ale ste dvaja, vieš. Dve srdcá sa spájajú. Však dobré, a keď dáme jeden dole, tak budeme jedno. Spojené už. Fakt může Luďka prostě překvapit strašně, jako to je, jako můžou tam být rozházený, já nevím, prostě lepky po stole, úplně jít to fakt do rokova, jo, já nevím. V pohodě. Jste šikovné, úplně jsem ráda, že vás mám. Také pomocnice jsem neměla dlouho. Ako môže byť ten priestor, alebo to okolie na tom ranči veľmi pekné, ale ako ja osobne si neviem predstaviť, aby som tam mala svadbu. Tak toto sú svadobné riady, ktoré sa musia nachystať na svadbu. Treba ich poumývať, narážovať, dať na jedno místo, aby všetci vedeli, kde co majú. Lebo zajtra sa nestarám ja už o nic. Ako ja si myslím, že nie je problém zohnať nejaký riad. No, riady mám požičané z obecného úradu. Tak ten žín ďakujem, že byli ochotní takéto množstvo všetkého mi zapožičať. S tým počtom 50 hostí, to je pre mňa také... aspoň u nás, čo keď to zoberiem, ako je to u nás, tak by to bola nejaká tá oslava. Ja neviem, či sa 80 ľudí dá porovnať s 270 ľuďma. A každá svadba je niečím zaujímavá, takže určite aj tá moja bude zaujímavá. Môže aj s 10 hostmi ma poraziť. Kluce, říkám, jsem čekala, že bude mít nějaký takový ten luxusnější styl a zase si myslím, že třeba k tomu ranči se to tak hodit nebude. Pravda, k ranču sa hodia iné veci, aj keď ťažko povedať, či sa nevestám naskytne aj takýto pohľad. Myslím si, že nějaká ta romantika, že tam bude od té Ludky, ale myslím si, že to nebude nějak přeslazený. No, uvidíme zajtra. Môže to dopadnúť kadejako. Takže neviesty moje krásne, velice sa na vás teším. Dúfam, že ma nebudete kritizovať, lebo vám odseknem hlavu. Fúha, otvorená vyhrážka. Boj sa priostruje. Som vyspatá, všetko som stihla, dušu mám v porádku a môžeme sa zabávať. Keď je duša v porádku, tak je to ten najlepší čas navštíviť kaderníčku. Katka, ty máš kvapky do oka, svíca mi trošku vnútri, tak na červeno. Ja by som jej typovala nejaký taký účes vypnutý dohora, možno tak od polovice nejak spustené. Máme spoločnú víziu, no. Krásne si to vypneme a jemne to spustíme. Luďka, ta její hřiva. Myslím si, že bude mít vlasy vyčesaný. Už sa teším na konečný ten výsledek, lebo je krásny. To, že je Ľudka veľmi pekná, tak sa ľahko vymýšľa účes. Bez skoro všetko pristane. Ja si myslím, že budem extravagantná, no. Tak mi to všetko sa spája, aj ze šatama, aj účes, aj tá vizáž. Tak to by som tež mohla byť sem jak barónka. Lokne sú, no akurát tá síťka, to by mi neladilo z výzdobu. Ale to by sa ztratilo prost. Rozhodně, co nemám ráda, tak jsou takový ty kudrlinky všude. Myslím si, že pokud ženská má rovný vlasy, tak proč si dělat ovci na hlavě? Pozor, Ľudka, rozhojdáš si lokne. Že nejhorší, co by i mě třeba jako vyloženě fakt dostalo na svatbě, by byl asi takový ten styl, to doufám, že Luďce nehrozí. Jako fakt nějaká výstřednost, jo? Lady Gaga. Ježiš, toto je krásny účes, tak to určite môže mi... Krásne. No, super, tak ahojte. Ja sa s vama lúčim a odcházím. Na to nemáš, ako to povedať, odvahu? Luďce se hodí všechno, jak říkám, ona je ženská nevyspytatelná. Tento ježibabovský účes byl pouze jenom srandovný a v Chile jedeme na ostrov. Nie je až taká odvážna, ako sa robí, ale maskuje to dôkladne. Uvidíme, aké maskovanie je v móde v Malaskách, čo sa svadobného líčenia týka. Vyzerá to na niečo naozaj mystické. Já si myslím, že Ludka bude mít s její postavičkou styl šatů mořská pana. Bude mít korzetový šaty. Nevím proč, ale tak nějak by se mi k ní hodili. Že by mala tie také princeznovské, to určite nie. Takže už som kompletná neviesta, môžem sa ísť vydávať. Som za sebou spokojná, všetko sa mi podarilo tak, jak sa mi podarilo. Takže OK, môžem sa vydávať. I'll treat you right.
romantika u ní možná už fakt spočívá v tom, že tam budou nějaký ty kytky a že bude mít krásný šaty, to už je, myslím, na ní dost romantický. Tieto šaty som si zvolila preto, že sa mi hrozne páčia. Tým, že ja som vlastne chudá, tak ten vrch v pohode. Od suknice to musím mít široké, aby se nebyla úplně jak užovka. Tak Ludka bude určitě krásná nevěsta. Ona je pěkná baba, takže bych se hodně divila, kdyby se tam teď něco zkazilo a Ludce to neslušilo. A toto je Viktória, další princezna, takže můžeme jít. Ešte trošku prifarbíme končeky volánikov najnovšou cestnou šeďou, ktorá je v móde a všetko je pripravené. Malacky, traste sa! Dnes sa vydáva motorkárska nevesta a krčmárka z vychýreného rockového klubu. Ľudkine súperky sú už z príchodu trochu na mäkko. Alebo že by dostali strach? Ježišmarja. Tak přesně tohle miluju. Jo, dobrý den. Tak počkejte, my u nás na Záhory. My jsme obyčajní ľudé. My tak u nás taky. vítajte a nech sa páči, pripíte si s nami. Na začiatku hneď to privítanie bolo také trošku také chaotické. Nevedeli sme, kto to je, čo to je. Dobre, na zdravíčko. Tak na Sa vám divoče darilo. Děkujeme. A hlavně, aby vás tí muži poslouchali. My jsme si vlastně připili s někým a vlastně jsme ani nevěděli, jestli jsou to rodiče, pak jsme si to vyredukovali, že jsou to asi rodiče. Jsem čekala, že přece jenom nás, jakoby, že se tam pobydeme v té rodině trochu díl. Přišli jsme, připili jsme si, ale přece jenom prostě takový to srdečno mi tam chybělo. Jo? Čau. Dobrý den. Víno, jo. To je šampáňo, ne? Nepiješ? To začíná. My musíme na zdraví nevěsty. Starting on my own with every breath I'm getting stronger. Je příjemně. Chládek, že? Hezká výstupa. Jak ovečky. Mně se tady moc nelíbí ta růžová. Růžová v kostele je velmi zvláštní. Já jsem říkala minule, že mám averzi na růžovou, takže... To nevadí, ale zrovna k tomu kostelu mi nějak jako... Ne, možná. Je takový malý, takový úzký. Teď je strašný problém, že vlastně já jsem zažila 2 slovenské svatby a strašně mě to nutí porovnávat. Takže když bych to měla vzít třeba oproti Aničce, tak si myslím, že to bylo chudší, ale zase, kdybych byla jenom tady na té svatbě, tak úplně dostačující. To je... Teď nemám se věli do kostela tím, ne? S motorkami. To by bylo. To by bylo hodně originální, kdyby jsem najel. Čekala jsem nějakou pecku, ale je fakt, že když teda začali jakoby prostě turovat, že jo, jako před kostelem, tak to fakt byla pecka, no. Bylo to trošku moc. Motorky na tej svadbe u mňa vyvolali najprv také zimomriavky a potom taký ten pocit z nejakého filmu, že keď prídu tí motorkári a chcú niekoho, hej, čo ja viem, dokopať alebo niečo také. My máme v Čechách takový ošklivý pořekadlo, že čím hlučnější je svatba, tím hlučnější je rozvod. Vidím ženicha. A já nevím, proč mě to tak naběhlo do hlavy, ale vždycky jako se to tak říká u nás. Ale to by asi tých motoriek také. Tak ono se to hodí k tomu. První takové to fópa, kdy vlastně nastupoval, pokud si vzpomínám dobře, ženich bez hudby a potom nevěsta asi do půlky kostela. Hudba znie, nevesta kráča. Ups, to má byť takto? Prostě tohle jsou chybičky, které se můžou vlogit a asi to bylo možná o špatný organizaci, ale nemyslím si, že by za to až zase tak musela jakoby Lučka. Chudák.
mě bylo Ludky úplně líto, protože to bylo opravdu takový chaotický. To nič. Ja keby som tam vošla, tak už by som sa naspäť nevracala, už by sa to začalo ďalej. To byl takový nácvik. Tak super. Tak už víme, jak to bude vypadat. Ženich se musí vrátit. Já myslím, že vzhledem k originalitě, tak to dáme na 2krát. originální to je. Spartakiádny nácvik máme za sebou a môžeme ísť na ostro. Nie na Strahov, ale k oltáru, Ľudka. Pokračujeme, organista neprestáva, ešte 10 metrov a sme tam, priatelia. Bingo! To nevyšlo teda. Tým, že vlastne moja svokra nevedela, že sa musí počkať na pána farára. A tak co už, čo sa stáva. Nic není naplánované, tak som sa prešla aspoň 2krát. Juraj a Ľudovita, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a v vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Obrad bol taký priemerný. Myslím si, že vedela by som si predstaviť aj niečo lepšie. Ja, Juraj, beriem si ťa Ľudovita za manželku a sľubujem pred všemovúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí. Jste hezčí obřad. Takový krásný. Ja, Ľudovita, beriem si teba, Juraj, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. Ale to je moc hezky řečeno. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. To bylo velmi krátké, tak jsem čekala, že to bude delší. To je dobře. No, krásne. Dievčatá, môžete sa do Ľudky pustiť. Už to má za sebou. Hodnotit Luďku od hlavy k patě. Líčení super, to jsem si takhle představovala. Je pravda, že ta věc v hlavě tam mě trošku zaskočila. Já mám trošku problém s takovou tou klasickou šlehačkou, ale na ní se mi to líbilo. Šaty úžasný, jako ona si může dovolit cokoliv na svou postavu, jo. Ľudkine šaty, ako sa mi páčili veľmi. Boli pekné, ako je pristali jej. Kdyby si dala, já to řeknu blbě, pytel od brambor, tak bude krásná ženská. A evidentne sa páčila aj kamarátom z baru, ktorí nikoho nedokopali a tiež sa tešia na ranč. To bylo pro mě jakože unikát. Majú mňa rádi proste. Zdalo by sa, že oficialitám je koniec, ale Ľudke so ženíkom sa ešte obradov málilo, no miesto predsa len zmenia. Monika, mávaj. Z toho kočáru jsem naprosto nadšená. Prostě myslím si, že to k tomu částečně patří. A je to tu. Hudba pre istotu nehrá. Asi, aby sa nemuselo ísť 2krát. 2 obřady určitě byly strašně zajímavý, ale je pravda, že asi jakoby můj osobní názor byl, že to bylo naprosto zbytečné. Že človek je sám strojcom svojho šťastia, že láska a úprimnosť sú najpevnejšou zárukou pevného manželstva. To bolo len také, že sa tam postavili, začali čítať a skončili a išli preč. Toto bolo ako krátké, ne? To nebylo hodně krátké. No tak to už nebyl hlavní obřad. Civilný obrad
To už bylo iba také privítanie do toho manželstva, že všetko teda nech vám vyjde, blá, blá, blá. Takže ten katolícky byl pro mě taký svátečný. Takže mi dovolte vás tu srdečne privítať aj vás dvoch. Povedal ženich áno? Povedal áno. Lebo 2 týždne sme ho s kamarátmi premluvili, nevedeli, jak sa povie áno. Mohla si aj z druhej strany, páči sa. Počkaj naraz. Ale jsem dopadla. No, tak se rozhodem do života. Já budem potom notabene. No, ty. A naraz mi to povedal. Pre šťastie naraz, tá je ona. Tak, aby ste vedeli... Zametanie zrejme novomanželia trénovali, takže môžeme všetkým ukázať rančovú výzdobu vo vnútri. Celková výzdoba se mi líbila, já jsem si to nedokázala představit vlastně na tom ranči. Já jsem věděla, že to bude růžový. Já jsem taky věděla, že to bude růžový. Sála bola celkom ako v pohode, tak jemno, jak som predpokladala, že niečo také extra. Sice s tou farbou som sa trošku zmýlila. No, ona je sice rebelka, ale myslím si, že furt chtěla zachovat nějakou tu romantiku v té svatbě. Je to taková romantika, ale není to přeslazený. Je to dobrý, mně se to líbí. Dievčatá, radšej vynechajme spev a poďme na hostinu, dobre? Predjedlo je tak trochu záhadou, ale ešte väčšou bude asi technológia jeho konzumácie. Pro mě tam bylo na moc talířů málo příborů. Já nevím, jestli můžu použít tenhle. Použít třeba ruce, hlavně jesť. Myslím, že ten príbor mal byť k hlavnému jedlu, hej, ale nevedela som, jak to mám jesť, či to mám zobrať do ruky, alebo s tým príborom. Dobrý, kuřecí. Nevím, ako to takový prekrojí. svěží. Hodí se to do dnešního teplého dne. Jako dobrý. Asi nekrojí. Bez soli, ne? Ja tam cítim veľa cibule. Já bych ubrala cibule a bylo by to dobrý. Cibule? Tam je cibule? Necítíš tam cibulu? Já tam cítím pažitku. Podívej. To je nějaký salát. To predjedlo bolo niečo také, dá sa povedať, podobné ako to moje. A toto sa je, lebo to je tvrdé nejaké, nie? To je zase jak krem role. Byl báječný. Jako náplň byla super, jako musím to hodnotit, pokud bych měla hodnotit náplň, tak úžasný. Ale je fakt, že teda ten košíček pro mě nezbuzoval vyložení jako takovou tu důvěru, jo. Ještě počkej, na tom ještě co bude. O ďalšiu záhadu sa postará aj hlavný chod, špeciálny záhorácky. To mě strašně zaskočilo, že jsme si dávali do talíře po polívce jakoby další jídlo. To máme jesť v tom? Já nevím. Já už vůbec nevím, co si mám dávat na jaký talíř. Strašně špatná organizace. Přidej si to. Ty nechceš ten chren? Ne, stojí to za to, mám si ho dát? Ako vieš čo? Celkom je to jedle. Je to jedle? Tá chrenová mačka, ako... Ja som ju ešte nikdy nejedla, ale myslím si, že by som ju používala ďalej, tak to určite nejak ma neoslovila. Hej. Řízek mi nechutná, je hrozně tuhej, ale to bude asi druhé maso. Tohle je hodně zajímavý, ty brambory. Možná to byla jakoby i Lučina taktika, když to tak řeknu, že aby si každý přišel na to svý. Je to možné, že to tak bylo? To teda taky přijde strašně chaotický, dávat si tam ten křenovou věc, omáčku, ten řízek, nebo co to je to maso a ještě ty brambory do toho. Tak som nevedela. A ještě potom na talíř po polívce. To mi přišlo takový jako... Nechci říct až nechutný, ale zvláštní, strašně zvláštní. Já to, co jsem chcela, jsem dostala. Co dostali ostatní, asi chceli dostat. To už akože sme sa najedli? Já nevím, já nic nevím, mě to neptejte. Z toho hlavního jídla jsem byla taková mimo. Mně to nepřišlo až tak slavnostní na hlavní jídlo. Ja na svoju svadbu určite by som to nedala. Ľudka sa spokojne venuje čerstvému manželovi a
ani netuší, čo sa dialo pri stole na margo svadobného menu. Ale zábava to môže vylepšiť. Ups, už je to tu zase. Neočakávaná udalosť. Po katastrofe v kostole prišiel výpadok aj na hostine. Tentokrát elektriky. Vypli proud. No to už je půlnoc. Romantika začíná. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Tak se bojíš? Ne, já se nebojím. Právě naopak, já jsem čekala, kdy to přijde. Akorát blbý, že ta hudba je závislá na proudu. To by však nemohla byť záhorácka svadba. Baterka z auta, autorádio, kazety a fičí sa ďalej. Hele, záložní baterky, jo? Jak kdyby to čekali, no, že to měli promyšlený, takže vlastně zábava jela dál. Děvčata, vidím, že jste tu jako sluchánku. Já mám. A Michal, co? On pije se mnou. Jsem vám zákusky. Ty jo. Aby ste okošťovali záhorácké svadební. Či sa bavili, ťažko povedať, no. Nevěsty, sa vám to To je šampanské. Honem, zapí to nebo nezapí a musím pít taky. Ona, pro mě pálenka je prostě drsný pití a no co k tomu říct, ne, že bych je chtěla odmítnout nebo něco, dala jsem si, že jo, abych neurazila. Tak manžela, děvčata, nevěsty, manželia, príjemnú zábavu, aby ste to se mnou tady zvládli do rána. No, minimálně do rána. Že já srovnávám 2 svatby, ta předchozí a tahle. A tam jsme vlastně se bavili fakt od začátku a tady jsme furt čekali, co bude. A nakoniec aj bolo. Prišiel sám kráľ. Mně se to začalo prostě fakt líbit od toho Elvise. Je škoda, že nepřišel už dřív, protože od té doby se to tak nějak rozjelo. Elvis, že dojde, to sem iba šípiva. To nám tá kamarát povedal, že by nám ho zaplatil jak svadobný dár. Už potom sa to v tej takej lepšej nálade viezlo. A vzhledem k tomu, že jsem zažila i tu Aničinu, tak celkově si myslím, že asi na té Aničině svatbě jsem se cítila líp. S únosem ja vôbec som vlastne nerátala, ani som ho nescela. Ne. Bože, nemám muža, samé puse. Nesúhlasila som s tým, ale tak chceli to, majú to, no. Nejdu. Ja nechcem to také robiť. Ne, ja mám roztrhnuté šaty. Já doufám, že se mi podaří, aby jsme únos neměli. Co vím, že Ludka taky nechtěla únos. Nerada opúšťam. Predpokladám, že ju tak stiahli jak dobrovoľne na silu. A kde sú moje neviesty? Ty môj otec. Ahoj, tatko, ahoj. Mně úplně skvěle. Ona je... Asi si dáme na svatbu taky borovičku. Ale prečo je to tak rýchlo, akože... Rychle? Rychle? Oh, počkej. Já myslím, že jdeme, já si myslím, že na jakou diskotéku. Já myslím, že tak určitě na diskotéku. Haló? Neviděli jste moju ženu někdo?
To je debilní zvyk tohle. A to jako, že jsem vůbec nečekala. Však mě měli dojít iba výšovat. Kto videl moju ženu? Oni si robia srandu. Únos nevěsty je podle mě věc, která aspoň v naší lokalitě dokáže tu svatbu strašně ovlivnit. A to v tom, že ji spíš zkazí. Ľudka, nech sa dostaví na pódium. Takže Ľudka, ale. No úžasný, sice to rokový klub hrajou punk, ale super. Dojelo auto, odjelo. Dojelo auto, zebralo, odjelo. My nikdo nevíme, kde je. Ale jo, jsem to užila. Já bych brala únos, ale je pravda, že jakoby u nás by to asi neprošlo. Skôr by som bola, keby už ma uniesli za nejaký ten bar, ale nie do takého rokového baru. No byl to strašný odvaz. To byl fakt odvaz. A zdá sa, že ani ženíchovi to veľmi neprekážalo. Práve naopak. Len či v tom nemal prsty aj on. Ja som zvyknutá na inú muziku, na iný štýl muziky. Ale jsem ráda, že to i zase rychle skončilo. Tak jak to rychle začalo, tak to rychle skončilo. Za to na ranči to neskončilo ani zďaleka a zábava vrie. Čepčeně, to zní tak hrozně. Takový ta věc, když se jí dává čepec na hlavu. Ovšem, tohle je pecka. Já trošičku nejsem úplně zastánce toho folkloru v těch svatbách. Co tě čeká? Myslím si, že pokud se lidi dobře baví, tak by to nemělo být narušený něčím takovým, ale zase musím respektovat ty zvyky, že? Ještě, že my nemáme žádný folklor, žádný zvyky, tradice, nic. Přijde jako takový konec úplně všeho, víš? Že? Pohřební, no. No, fakt, ale. Ty máš nějakou krásnou retázku a já nemám retázku. To bude asi pohárik ešte z Poľskej ľudovej republiky, kde len súdruhovia mohli urobiť chybu. Já si myslím, že to dopadlo všechno dobre, tak jak jsem chcela. Prostě akurát tam nám blízkalo sa, odešel nám elektrický prúd, ale také sa to všetko tak zhromaždí. Asi to bylo romantické a patrilo to k tému. Já vám strašně pěkně děkuji, že jste došli na moju svatbu. Či se ľúbi a nelúbi, a pro mě je prostě svatba jak svatba. Pro mě byla dobrá. A všetko si myslím, že je tak, jak má být. A těším se na Pavlu, že nás pozve na její svatbu. Takže já na to navážu, holky, příští týden vás na svoji svatbu, doufám, že se dobře pobavíme. Super. Děkujeme. Těším. Len či sa budeš tešiť aj po hodnotení, Ľudka. Súperky majú k dispozícii 10 bodov pre svadobné šaty, zaujímavý obrad s dvojitým nástupom a pre svadobné menu. Na celkový dojem majú k dispozícii bodov až 20. Ľudčiny šaty byly trošku všední. Ľudka byla krásná nevěsta, šatí sedly střih. I ty vlasy jsem říkala, že bude mít zhruba tak nějak vyčesaný měla.
ozdoba ve vlasech byla. Fotky na šaty sa mi páčili, tak ja by som jej dala 7 bodov. Obřad, no, tam to bude horší. Ta malá nehoda, co se stala, to naprosto chápu, to se nedalo ovlivnit. Trošku sa vydávala tak ako... Malo to byť také trošku usporiadané. Srovnávat bych asi neměla, každá svatba je jiná, ale oproti té Anice tak musím dát za obřad 6 bodů. Svatební jméno bylo velmi chaotické. Co se týče hlavního chodu. Hlavní chod, tak říkám, to jsem z toho měla prostě myšmaš. Tak za svadobné meno by som dala 4 body. Celkový dojem, já si to tady strašně užívám. Ta atmosféra, celková ta zábava, tak se to rozvilo až od toho Elvise. Tak to na mňa vplyvalo, že tak asi tak na polovicu. Celkový dojem úplně 20, fakt 20. Dobrý den, vítám vás v pořadu 4 svatby. Rozhodnutí padlo a Rubikon je překročen. Ale není jen o lásce. Já doufám, že naše svatba bude probíhat trošičku ještě jako úplně jinak. Ideme na slaďak tancovať tak v trojke. Trojce, do trojky to máš ráda, však povedz, ne? Zajtrajšia svadba na zahrádce, ako ju Pavla nazvala, bude skutočne zaujímavá. Ste pozvaní, priatelia?